Vítám tě na Nitravě, Aibene. Pozdrav, kníže. Co tě k nám přivádí? Nesu ti zprávu. Zprávu. Pojď. Něco ti ukážu. Dal jsem zvýšit hradby. Zmiz. Myslím, že by tě ta zpráva vážně měla zajímat. Je z Veligradu. Něco nového u Rostislava? Chystá se tě zradit. A proč by to dělal? Boj se. Tvá síla stále roste. Nechce se dočkat toho, že budeš silnější než on. Proč bych ti měl věřit? Co pak si to nedokážeš představit? Ty, kníže, pán celé Moravy? Jak dlouho chceš trčet tady? Na Nitravě. Když můžeš sedět na Veligradu. A co král Ludvík? Jaký k tomu má postoj? Přijal by mě jako vládce Moravy? Proto jsem tady.